Svobodný vysílač CS uvádí četbu na pokračování z trilogie Aleny Vitáskové. Solární baroni, druhý díl, příprava mé vraždy. Čte Alena Vitásková. Kapitola 4. Zuby v pivě. Večery seděli v nedaleké hospůdce, popíjeli pivo, když přišel Křivý. Čau, padouchu, škytl Ron. Křivý neměl rád, když mu říkali padouchu, a zatvářil se kysele. Ron se pokusil napravit situaci. Ale já si dělám srandu, já vím, že nejsi padouch, já vím, že jsi Křivý. A rozřechtal se na celé kolo, až mu umělý chrup spadl do rozpitého piva. Křivý se odvrátil. Kdyby se vzájemně nepotřebovali, tak by tu ani jeden z nich nebyl. Taková důvěra mezi všemi třemi panovala. Kluci, a kde jsou ostatní? Snažil se odvést pozornost Křivý a hrál si s mobilem. Měl ho nový a tato věcička ho fascinovala. My ti nestačíme, zašišlal Ron a lovil tlustými prsty zuby v pivě. Richie se připitomněle smál. Jo, stačíte, ale volal si mi, že přijde i Radouš s Palem. A myslím, že se měl stavit i Božo. Ty je snad potřebuješ? Smál se stále ještě bezubými ústy Ron. Myslím, že vy potřebujete mě, ne? Nebo jsem se spletl? Otázal se téměř bez zájmu Křivý a stále si hrál se svým novým mobilem. Tak co bába, prý vám šlape na paty. To není fík, co? To jsou jiné nároky. Prý musíte makat. To se vám ještě nestalo, co? Kluci, kluci, to již nebude nikdy lepší. Bába tam bude 12 roku, to vy dva budete v důchodě. To budete rádi, že s námi můžete na pivo, smál se stále bezubými ústy Ron. Upil pivo z kryglu, kde stále na dně ležely jeho zuby. Richie, když viděl, že slova Ronyho padla na úrodnou půdu, jak je Křivý rozladěný, okamžitě se přidal. Prý vás baba chce vyhodit, že jste lenivci, je to pravda? A znovu se rozchechtal a hodil do sebe velký rum a druhou rukou mával na číšníka, ať donese další rundu. Prý vám našla nějaké šméčka, anebo že by našla i vaše elektrárny, to byste měli blbý. To bude vojna, to budete mít s ní manévry. Hlavně ji nerozčilujte, aby vás neseřezala. Prý je od rány. A znovu se pak Rony a Richie rozesmáli. Měli v duchu radost, že došlo i na ty vejtahy z úřadu. Křivý stiskl mobil pevně v ruce a položil ho na stůl. Byl vzteklý, že ti dva jsou opilí a hlavní a důležití kumpáni tu ještě nejsou. Potřeboval informace, jak probíhají jejich trestní kauzy, zda vše běží podle připraveného scénáře. Potřeboval peníze, stavěl dům a kauzy s tím úzce souvisely. Dobře věděl, že zaplaceno dostane, až Kamila zmizí a navíc se bude jednat o jeho povýšení. Jak si s mobilem hrál a neznal jeho funkce, zmáčkl knoflík a netušil, že se telefon spojil s Kamilou a je nastaven na hlasito. Kamila se naštvaně podívala na mobil a chtěla ho típnout, když viděla, že večer volá Křivý. Zvedla ho a než se stačila představit, uslyšela divný zvuky. Nechtíc vyslechla následující hovor této skupinky. Hovor u piva, hovor, který podal tolik informací. Po dlouhé době si nervózní Křivý začal znovu s mobilem hrát a vypnul přímý přenos. Jejich jednání. Kamila ani nedutala a udělalo se jí nevolno. To, že má co dočinění s Grázly, věděla již nějakou dobu, ale toto bylo silné kafe, šla zvracet. Hovor, který takto vyslechla, již byl mezi Křivým, padouchem a určitě tam musel být podle obsahu jednání také Radouš, jak říkali synovi prokurátora, který šel v otcovi šlépějích, akorát nebyl milicionář, protože milicionáři již nebyli. Kdyby byli, jistě by ho tam táta také dostal.
Určitě podle obsahu hovoru tam byl i Božo. Ron a Richie poslouchali, anebo se jen hloupě hyhňali, když se Palo prsil a podrobně popisoval, jak bábu nechají zavřít a to je jedno za co. To nakonec projednali do detailu a Ron s Richiem se těšili na odměnu, protože ani netušili, že zkompromitovat bábu bude tak jednoduché a že se do toho s takovou vervou zapojí i Křivý. Bez něj by toho moc nezmohli. Lépe řečeno, nevymysleli by nic. Křivý byl jednička a jeho jméno mu sedělo, jako kdyby mu sudičky při narození dali do vínku, jak se bude v životě chovat, aby svému jménu nedělal ostudu. Kamila byla spokojená, že si tento hovor nahrála od samého začátku, aniž by tušila, jakým směrem se bude ubírat. To, že si hovor nahrál i někdo jiný, někdo, kdo monitoruje její kroky, pochopitelně nevěděla. I tentokrát si udělala ještě písemný záznam, tak jak to činila i v jiných případech. Proč byla Kamila tak pečlivá, mi nebylo nikdy jasné. Později jsme zjistili, že si celý tento rozhovor nechala, stejně jako mnoho dalších, zapsat u notáře v zahraničí. Vyslechla část hovoru, který se zaobíral bratry, jimž říkali v hantýrce šmejdi. Neměli nic společného s prodejem hrnců, ale oba sourozenci úzce kooperovali při provokacích a vydírání. Jeden jako úředník, druhý jako fízl. Pro všechny přítomné byli ti dva jen šmejdi, protože jejich praktiky se nelíbily ani těmto lumpům. Největší svůj úspěch slavili v minulosti ještě před příchodem Kamily, kdy vydírali vybrané majitele elektráren. Chtěli peníze, jinak licenci nevydají. Vše proběhlo podle předem připraveného scénáře. O úplatcích za výdej licenci a připojení se již veřejně hovořilo a většina účastníků znala ceníky úplatků, které se odvíjely od velikosti elektrárny, zda je to za připojení či licenci. Našli se tací, kteří vyšší úplatku odmítli akceptovat. Ti dopadli katastrofálně. Situace byla neúnosná a bratři se rozhodli udělat zásadní kroky ke svému očištění. Obětovali jednoho žadatele a to takovým způsobem, že požadované peníze, které odpovídaly nepsanému ceníku, si nechali přinést do restaurace. Vše jako čestní pracovníci nahlásili fízlům a společně vybaveni od poslechy na těle zahájili akci, která proběhla jako ve filmu. Na místě byli všichni začeni. Ze šmejdu se stali rázem hrdinové a ubožáci, kteří byli tou tlupou vydíráni, stejně jako mnoho dalších, se později dostali před soud a mladé životy otců rodin skončily na mnoho let ve vězení. Aktéři vyděrači, bratři šmejdi, se jen další leta smáli, jak se jim to vše daří. Nebyla síla, která by ten hnus mohla řešit. V hnusu, hnilobě a korupci se pohybovali všichni jako ryba ve vodě. Každý jen trochu slušný člověk jejich intriky, podvody a zločinné chování nemohl přežít. George Bernard Shaw. Bohatství roste a morálka lidí upadá. Svobodný vysílač CS uváděl četbu na pokračování z trilogie Aleny Vitáskové. Solární baroni, druhý díl, příprava mé vraždy. Četla Alena Vitásková.